Po rekordním dvou a půl měsíčním vyjednávání o tom, jak bude vypadat vláda na pražském magistrátu, oznámilo tento týden uskupení spolu, že se nedomluvilo s Piráty a že zahájí rozhovory o podpoře menšinové městské rady. Chce oslovit všechny strany v zastupitelstvu s výjimkou SPD. Už v minulosti nabídlo hnutí ano trojbloku spolu dočasnou podporu menšinové vládě. A kandidát ODS na primátora Bohuslav Svoboda na středeční schůzce pražských vyjednavačů z předsedy stran koalice spolu už informoval premiéra Petra Fialu, že požádá dáhnutí ano o podporu menšinové vlády. Jak blízko jsme tedy takové spolupráci na pražské radnici? A kdo může za krach jednání o městské radě na vládním půdorysu a je ještě šance toho oživit? Pro a proti Karolíny Koubové. Mám radost, že pozvání do studia přijal stále ještě pražský primátor Zdeněk Hřib z Pirátské strany. Dobrý den. Dobrý den. A také místo předseda zastupitelského klubu Spolu pro Prahu, Lidovec Jan Wolf. Dobrý den. Dobré dopoledne. Pánové, tak na úvod poprosím v tomto pořadu, jak je zvykem stručná otázka a stručná odpověď. Čí vinou se jednání mezi spolu a Piráty o vládě na pražském magistrátu táhla nejdéle v historii a nakonec selhala? Pane primátore. No tak ten důvod je jednoduchý. Důvod je v tom, že spolu dosud nevstřebalo to, že skutečně volby nevyhrály v Praze se 40%, jak si původně nakreslili, že ten jejich volební zisk byl méně než 25%, že vlastně když se sečte volební výsledek Pirátů a stanu v pražských komunálních volbách, tak je to ve skutečnosti víc než než kolik dostalo spolu a ten problém je v tom, že představa koalice spolu je v tom, že prostě s tímhle výsledkem budou sami vládnout celému městu, to znamená požadují nejenom primátora s právem Veta, to samozřejmě jsme řekli, že respektem, ale také i většinu v radě. Hmm. A... Čili zodpovědnost je na straně koalice spolu. Jak to vidí Jan Wolf? Já to logicky vidím jinak. Pan Hřib, tady říká, že jsme si malovali 40%, bylo by to samozřejmě hezké. My jsme čekali výsledek od pražských voličů, ty nám dali 25% v těchto volbách, my jsme ty volby vyhráli. Přepočtu i na pražské mandáty máme nejvíce zastupitelů, a to i v součtu, když bychom se četli zastupitelé za Pirátskou stranu i za stan tě mají dohromady 18. Ano. Takže pokud my jsme vyzvali tyto demokratické subjekty k tomu, aby vznikla v Praze vláda na půdorysu té vládní úrovni, to znamená tak, jak je to ve sněmovně, tak si myslím, že zde nikomu nic nebránilo k tomu a musím říct, ani do budoucna nebrání, aby takováto vláda zde vznikla. Takže na vině za to zablokování jsou podle vás Piráti? Já bych řekl, že ano, že přímo bych řekl Piráti a možná bych, že spíš řekl pan primátor Hřib, protože my, když aktuálně jednáme a jednáme ve chvílích, to jsou vědnávací týmy, 4 pěti lidí, ve chvíli je tam pan Hřib je tak Pirátská strana vždy je taková jako tvrdá těch vyjednávání, když pan Hřib buď na těch jednáních není nebo třeba z jednání odejde, tak se úplně změní retorika ostatních vyjednávačů. Hmm. Takže já bych dokonce ani tu vinu nedával Pirátské straně, no Pražské Pirátské straně, ale přímo bych tu vinu dál panu Hřibovi. Na úvod vám děkuji. Tak pane primátore, je to vaše osoba, která brání k tomu, aby na Pražské radnici vznikla koalice na vládním půdorysu? A tak já musím na úvod říct, že to je prostě strašně nevyspělé a řekl bych až dětinské snažit se házet tu odpovědnost vítěze voleb, kterou koalice spolu jednoznačně má na ostatní za to, že se jim nepodařilo domluvit nějakou rozumnou variantu, která by nebyla pod vodem na voličích, tak jako ta opoziční smlouva, kterou se chystají uzavřít. No a, zeměště... a opravdu se třeba vyjednává ostatním lépe, pokud tam nejste? Máte jsem, třeba od Pirátů i vlastních uh, takovou uh, reflexi? ne prosím vás já jsem na všech těch jednáních které jsou oficiálně svolané k tématu vyjednávání takže nevím z čeho tady pan pan Volov čerpá ale tam je ještě jeden problém proč vlastně ta nabídka spolu není pro piráty akceptovatelná a je to proto protože tam dochází k umělému vytvoření jakési trafiky, to nejde asi jinak nazvat. Je to taková funkce, která tady ve městě nikdy dřív nebývala. Je to takový investiční gubernátor. Je to prostě, pro investice. Je to jeden z členů rady nově vytvořený, který tady nikdy předtím nebyl, který vlastně těmi svými pravomocemi by měl vykleštit všechny ty ostatní gesce, nebo mm -hmm. na vládě se tomu říká rezorty, o ty investice. To znamená, ten problém spočívá v tom, že Piráti by v takto sestavené radě s touhle umělou trafikou vytvořenou pro ODS investičního gubernátora nebyli schopni plnit svůj program, protože mm -hmm. my jsme slibovali několik vlajkových projektů v našem programu, třeba tramvajový okruh nebo pokračování v opatřeních klimatického plánu, což jsou věci založené na investicích, třeba z evropských fondů, které já jsem vyjednal pro Prahu v, tomto, v tom předchozím období. A tenhle program by bychom reálně nemohli plnit. Rozumím, konkrétních podmínek a u toho, kdo co nabízí, kdo co blokuje. Obracím se tedy na Jana Wolfa, jak vnímá tu výtku, že pokud spolu je tedy ten vítězný subjekt, tak nedokázalo zatím se dohodnout na koalici a že to je právě spolu, které právě trváním třeba na tom, že chce jak primátora, tak většinu v radě, ta jednání zablokovala. Vůbec si to nemyslím. Stále ten poměr, který nabízíme Pirátské straně a stanu, je 6-5. V podstatě podle toho výsledku, tak jak jsme ho na začátku ze předestřeli, spolu má 19 zastupitelů, součet zastupitelů Pirátské strany a stan je 18, to znamená, spolu má většinu. My se chceme dohodnout, my bychom rádi měli v radě většinu, Ovšem samozřejmě respektujeme to, že kolegové můžou mít obavy z různého přehlasování, takže my jsme připravili a teď myslím týmy mezi stanem, piráty i spolu, takzvané pojistky, aby právě nedocházelo v radě při, ve chvíli, kdy spolu by mělo šest radních k přehlasování. Já jsem aktuálně... No a je to opravdu legitimní požadavek mít šest radních primátora? Já si myslím, že určitě, pokud vyhráte volby, tak byste měli mít primátora i většinu. Já jsem byl v poslední. Tak to nebyl, třech... ne? Pardon? Tak to za ty poslední roky nebylo. Pan no, ano, Zdeněk Hřib se uh... usmívá, tak jenom jestli můžete reagovat, jestli nemáte dostatečné pojistky od koalice spolu k tomu, že by k tomu přelasovávání nedošlo, jakokoliv by měli třeba šest radních a primátora. Ne, tak ty pojistky, které jsou navrhované, to, to jsou čistě virtuální záležitosti, jak to? to skutečně fungovat nemůže. To, co reálně funguje v té radě, je zákonem dané veto primátora, to funguje stejně jako třeba veto prezidenta, ta rada nikdy nemůže svého primátora přehledovat. To prostě v momentě, kdy primátor říká, že to rozhodnutí je podle něj nesprávné. Tak tím pádem se pozastavuje výkon toho rozhodnutí, které odhlasovala rada, a následně to jde na, na zastupitelstvo. To znamená, to veto je naprosto jednoznačné, jednoznačný nástroj, který může zabránit jakémukoliv přehlasování, ale jinak je další věcí už opravdu jenom ta, ta většina. A jaké a tady... tady byly ty pojistky, které máte za virtuální? Proč jsou virtuální podle vás, pane předsedo? Ale tak tady byl jakýsi návrh nějakých koaličních mechanismů, na kterém v zásadě se shodli lidé, jak ze spolu, tak i z Pirátské strany. Konkrétně, si se nepletu, pan poslanec Michálek to probíral s panem poslancem Bendou, že to je celý nutný zahodit a přepracovat a že to vůbec nemůže takhle fungovat. To znamená, to je záležitost, kdy já myslím, že tady dochází především jako k hlubokému nesouladu na jakoby koncepční úrovni. Tam jde totiž o to, že zatímco spolu si představuje, že když Pirátům nabídne nějaké jako pozice placené v Radě, takže Piráti odhodí všechny svoje zásady, všechno svůj závazky na plnění programu a napochodují do té rady, kde by vlastně fungovali jenom jako rohoška. Jenomže my máme zásady, my nechceme žádné trafiky, my chceme pracovat pro Pražany, my chceme plnit program a ten program bychom prostě s ohledem na to, jak je to navržené, podle spolu plnit nemohli. Čili chápu, že podle vás ta nabídka jednou. spolu není férová, ale já bych ráda ano. Uh, poprosila Jana Wolfa, aby řekl, proč si Myslí, že ta nabídka je víc než velkorysá. Nabídli jste tedy e, různé e, gestce, které e, Piráti chtěli, například dopravu, což byla priorita koalice spolu. Nicméně, jak pan primátor řekl, zároveň chcete nově ustanoveného radního pro investice a podle pana Hřiba by právě ten byl nad všemi a vykostil ostatní pravomoce těch radních. Já jsem aktuálně už třetí volební období na magistrátu a mě ty slova velmi překvapují. Pan primátor druhé volební období, takže už nějakou zkušenost má. Pokud nabízí spolu Pirátské straně gest, jako je doprava, jako je majetek, jako je životní prostředí. To jsou dnes v podstatě nejdůležitější silové rezorty v municipalitě. No a jestli tu prazen. sílu jim právě nevezme ten nově zřízený a, radní trůn ve kterého chci právě spolu chce? My rozhodně, jak říká pan primátor, nechceme vykostit žádný rezort. My pouze chceme využít té symbiozy, že na vládě by vládla, nebo na vládě je tedy ten vládní pudorys, piráti, stan a spolu. My bychom chtěli využít toho, že třeba pan ministr Kupka pro dopravu by nám pomohl v tom, abychom konečně rozhýbali třeba okruh kolem Prahy, kde, který má stavět město a my bychom chtěli tuto pardon, město stát a my bychom chtěli, aby právě tento náměstek nebo radní pro investice velmi dobře komunikoval se, se státem, aby jsme byli schopni získat finanční prostředky případně na investici do metra, případně na vnitřní okruh, který nesostaví. A toto využili. Má, vlastně se nestalo za posledních 12 je, je, let, jenom si můžu ano. Uh, dopovědět, aby uh, vláda v Praze byla podobná vládě uh, celé republikové. Toho bychom měli využít a tento náměstek by neměl žádné zásadní rezorty. A už úplně odmítám to, že by to byla trafika pro někoho, Počkejte, protože, ale... protože by to byl radní jeden je, z jedenáct. Je, zeměná, radní země, pro... že nebyla... Investice by tedy neměl žádné uh, větší pravomoci než ostatní radní, nebo by jim je nesebral? Ne to určitě ne. On by uh, měl byly vyčleněny projekty, které by spravoval a na druhou stranu měl. by... A ty by projekty i toho, by nebral těm ostatním radním, ne, třeba pro dopravu. No tak, jak říkám, na začátku, by se vyčlenily ty hlavní projekty, což je ta dostahoba uh, okruhu vnitřního, vnějšího, metro a tak dále, ale. Vždy by to bylo ve spolupráci s daným gestčním. Úplně se nedovím představit, že radní pro dopravu by nekomunikoval s tímto náměstkem. Stejně tak třeba radní pro další stavby chceme postavit novou koncertní budovu na Vltavské. I tak by to mělo být všechno, protože uvědomte si, že třeba investice této koncertní budovy by měla v blízké době 10 až 15 miliard korun. To je pro Prahu velmi drahá záležitost a my musíme najít podporu i ze strany státu. Podle pana primátora by tady ostatní radní, pokud by tu byl ten radní pro investice, mohli třeba akorát tak zametat silnice. To jste napsal, pane primátore. Takže to, co říká Jan Wolf, že by to byla vlastně lepší spolupráce díky právě tomuto radnímu, s tím nesouhlasíte. to je nesmysl, co říká pan, pan, Wolf. Přece takhle tak to vůbec nebylo řečeno na těch jednáních. Pan Wolf na nich byl, tak doufám, že si to pamatuje. Já jsem tam jasně říkal, že bych vůbec neviděl jako problém v tom, kdyby tady existoval nějaký radní, který by byl pověřený tím, že bude mít na starost ty státní investice. To znamená, že bude komunikovat s tím státem o tom, že Praha potřebuje ty peníze. Tuhle funkci jsem v té dosavadní radě zastával já, protože ona to je povinnost primátora a akceptuji, že, že pan Bouslav Svoboda má jako spoustu dalších placených funkcí z veřejných Ale peněz, tak by to mohlo dělat. Tohle by to mělo dělat, dělat radní by to, pro investice, jak říkal že by Jan Wolf. to, Že by to mohl dělat jiný, jiný radní, podle mě není potřeba k tomu vytvářet novou funkci, je možné to přilepit k někomu namátkou, když to nemůže dělat primátor, podle mě vhodná funkce by mohla být třeba náměstek pro finance, ten by to mohl dělat, že jde jakoby o to dostat peníze do města, když to tak řeknu. A to by nebyl problém. Tam si dokážu představit, okruh kolem Prahy, ten staví stát, tak, tak. tuhle tu koordinaci, pardon, a co městský, by byl okruh, městský okruh, tam na něj snažit se získat peníze pro Prahu, to si myslím, že taky by nebyl problém. Ale problém je to, jak je to ve skutečnosti postavené, protože takhle tak to vůbec nestojí. To stojí skutečně tak, že vlastně paušálně všechny investice, kromě nějakých úplně jako drobností, by měl dělat ten gubernátor pro investice. Jo? Tady ten Říkáte speciální... gubernátor, čili tento radní? No, ono to tak je, jo? protože to je radní, který je potom nadřízený vlastně všem, kterým jakoby vykrádá ty projekty z těch jejich gescí a oni potom se nemohou reálně věnovat tomu plnění toho politického programu pro voliče. Jo, a jenom zdůrazním to, co tady zaznělo, tak ohledně dopravy vlastně spolu na těch jednáních vůbec neřeklo, že by takovou gesci chtělo. Vlastně tam spíš tak jako meziřádky zaznívalo, že, to, že tu dopravu spolu v Praze dělat nechce. No a co se týče životního prostředí, tak tam zaznělo na těch jednáních, že vlastně klima plán je pro spolu zprosté slovo. Takže tam je jako poměrně logické, že gesty životního prostředí od tu ve spolu také Takže rvačka, to nebude to jako velký rvačka, ústupek rvačka No ne, tak tady se to podává, že to je nějaký jako velký ústupek a že o to byla Rvačka. No tak jako říkám, že ze zjevních důvodů opravdu nebyla. Byli jste na těch jednáních vůbec spolupánové, jak to vidíte? No... Přemýšlím, si tam pan Hřiv byl, možná, že tam byl fyzicky, ale nevím, možná přítomen duševně, protože samozřejmě my pro nás, jako pro spolu už ve volební kampaní doprava byl stěžejní téma. V Praha má problém s dopravou, má problém s těmi zásadními stavbami, má problém i s infrastrukturou ve vnitř Prahy. Podívejte se, jak Praha minulé volbním období často byla ucpaná, takže prostě pro nás priorita to bylo kolegá Já se poprosím jenom, ale kdybychom se mohli posunout k tomu, tedy jak daleko či blízko. Jsme menšinové vládě spolu s podporou hnutí Ano, pane Wolfe. My říkáme jednu věc. My tím krokem, který jsme udělali v úterý, jsme vlastně otevřeli prostor k nějakému dalšímu jednání. A ukončili my jednání s Piráty? My jsme neukončili jednání s Piráty. My jsme říkali, že v tuto chvíli je potřeba jakýmsi způsobem odblokovat ten stav, který byl neudržitelný 11 týdnů po volbách. Praha nemá vedení. Myslím si, že jak pro pana Hřiba, tak pro další radní to možná bude vysvobození, že již nebudou muset být ti pražskými radními, protože někteří dokonce ani neobhajovali, nemají mandát k tomu. Je to taková vlada, která sice z právního hlediska je funkční nad městem, ovšem z toho morálního již tak dávno nemá být. Čili Takže... od úterka, nebo žádná další jednání třeba s Piráty nebo s Prahou sobě či pozvánku na jednání teď v těchto dnech, nebo dokonce na dnešní koalice, spolu ne, neposílala? Naopak, dnes v 10 hodin jsme vyzvali Prahu sobě k jednání. na 11 hodinu byly vyzvání. piráti k jednání, na odpoledne byly vyzváni stan. Mimochodem, Pražský stan přijal tuto nabídku a máme jednání. Na, a, a poslední, kdo byl vyzván k jednání, bylo hnutí Ano. Všechny čtyři tyto demokratické subjekty byly vybrá, byly vyzvány k dnešnímu jednání. Prásobě Samozřejmě podle... SPD my vylučujeme z těchto jednání. Práce sobě podle informací na tu desátou hodinu tedy nepřišla. Jak to vnímají nebo přijímají nebo nepřijímají tuto nabídku k jednání od 11. hodin. Za pár minut máme půl 11. Pane primátore, dostali jste tuto pozvánku od koalice spolu a půjdete tam s jakým záměrem? Tak my už jsme na to vlastně odpovídali hned v úterý, kdy byly ty dotazy, jestli my budeme podporovat nebo nebudeme podporovat nebo uvažujeme o podpoře té, té oposmlouvy, té opoziční smlouvy, kterou chce a v podstatě od počátku chtělo si domluvit koalice spolu s hnutím ano. A jasně jsme na to odpovídali, že skutečně nebudeme svítit tady u toho podvodu na voličích, že to skutečně možné není, že my jsme otevření dalším jednáním o normální standardní koalici. Počkejte, že od 11 hodin třeba s váma spolu nechce projednat nějakou další třeba férovou nabídku jak vy požadujete. Ale tak ať to řeknou na rovinu, ale nám dorazilo pozvání k jednání o menšinové radě. Tam nebylo žádný jako pozvání k tomu, že bychom měli znovu jednat o tu je koalici, že by měli nějakou férovější nabídku, kde nebude ten investiční gubernátor, který vyklešťuje ostatní gestce, že to nebude o tom, že prostě budou mít spolu univerzální absolutistickou vládu nad městem, když měli méně jak čtvrtinu hlasů od voličů. Takhle tak ta pozvánka nestála. Ta pozvánka stála, chceme se bavit o tom, že nám tady dáte Biankošek v rámci tady naší opoziční smlouvy. Protože... Tak, tak to interpretujete vy, pane Hřibe, ale zeptám se pana Wolfa. Takže ta pozvánka, kterou teď rozesíláte k jednání ostatním stranám na pražském zastupitelstvu, zní, že chcete jednat o menšinové vládě koalice spolu. Přesně tak. Chtěli bychom tuto menšinovou koalici tady mít zhruba do konce února a v tomto dvou a půl měsíčním období bychom chtěli dojednat normálně regulární vládu nad městem většinovou. Není pak ta pozvánka pro Piráty, ale formální? Není formální, protože bychom, jak jsem to řekl před chvílí, myslíme si, že tím vysvobodíme současné radní z té neutěšené situace, v které se nachází. Prostě přijímání tisků městských a různých našich záležitostí, které vlastně již v tři měsíce po volbách bez mandátu je pro ně velký problém. Dnes byly nastaveny ve městě výbory, které zasahují, ingredují vlastně do pravomocí radních, to taky není dobré, takže my tímto odblokujeme tu situaci a teď máme dvě a půl měsíce na to, abychom zde vytvořili, jak my pevně věříme, tedy spolu vládu opět na té vládní úrovni, to znamená ze stanem a Spiráty. My bychom si to velmi přáli. Teď tomu tedy nerozumím, jak konkrétně si to mám e, představit. Mm -hmm. Koalice spolu teď e, si nechá třeba s podporou hnutí ano zvolit vedení, radu a pak po dvou a půl měsících řekne, pojďme e, třeba udělat e, koalici Spiráty. Není nejbychom... spíš. Stíž... My bychom právě velmi rádi, aby tuto menšinovou vládu spolu podpořili. Jak Piráti, tak Stan, tak třeba prá sobě. ale samozřejmě může podpořit, ano, protože pořád se bavíme o komunální úrovni, bavíme se o úklid popelnicích, mm. o silnicích. Tady přece jenom nejsme v poslanecké sněmovně, jsme na vládě. My máme zpravovat město, bydlíme zde. Ano. Takže to pane Wolfram, chceme mít, odblokovat. Máme pár minut. Mě by tedy zajímalo, uh, pane primátore, nebylo by skutečně odblokováním té situace, že by třeba Piráti a Stanký na podporu menšinové vlády spolu a po dvou a půl měsících to otevřelo cestu třeba ke koalici? Ale ještě jednou, já říkám, my máme nějaké zásady. To, že spolu bylo ochotno ty zásady odhodit a přesto, že tady oblepili celou Prahu uh, billboardy o tom, že Babiš je to největší zlo, které tady existuje. Na základě toho získali od voličů nějaké hlasy a teď po, po volbách už to neplatí. A stejně tak vlastně hnutí ano, které oblepilo Prahu billboardy spolu vám lžou a teď se snaží poměrně komicky tvrdit, že že jako to spolu tam nebylo měná koalice spolu, ale jako všichni politici spolu vám lžou, tak to jsou prostě také absurdní mentální gymnastiky. A, a je pro vás to že by tady piráti, a ne hnutí ano, ale piráti a třeba stan pod za zatím menšinovou vládu spolu a pak se po dvou a půl měsících dohodli na tom, jak to bude na pražském magistrátu vypadat, že by se zkrátka pro teď odblokovala ta situace. Ještě jednou, my máme problém prostě s tím konceptem opoziční smlouvy, kdy se tady jednoznačně vlastně, nebo nebude jednoznačně jasné, kdo je vlastně koalice, kdo je opozice. Ona to bude vlastně taková smluvní opozice. To je jedna z věcí, která je velice škodlivá, jednak pro to politické prostředí jako takové, ale hlavně to vytváří další korupční Rizika. Protože když se podíváte, kdy se děly ty nejhorší věci, no tak to samozřejmě bylo v době opoziční smlouvy, e, Klaus Zeman tehdy. A tohle to je něco, co my jednoznačně odmítáme. Pirátská strana vznikla právě proto, že my jsme chtěli v politice dělat skutečně tu zásadovou politiku. To je ta politika, o které mluví pan premiér Fiala, tak my ji doopravdy děláme a skutečně ty zásady spočívají v tom, že nebude že to nás koalice, žádné... žádná menšinová vláda, kterou ano, by třeba podporovali a žádné jako trafiky, za které bychom byli ochotní opustit plnění našeho programu, tak, jak nám nabídlo spolu. Musím poprosit o reakci Jana Wolfa, zaznělo to tady ta výtka, že zkrátka koalice spolu mluví o tom, že pokud bude menšinová vláda podporovaná hnutím, ano, tak k tomu byla vlastně dotlačena. Ale skutečně jste k tomu byli dotlačeni a nebude to podvod na voličích? No, podvod na voličík už je to, že 11 týdnů po volbách zde máme vládu bez presku, bez mandátu. E, tady pan premátor mě točí na mě dělat pocit a myslím že i na vše posluchače, že prostě nechce odstoupit, nechce odejít. To nevíme, to necháme na našich posluchačích. No, ano, tak to dělá na mě pocit. Já bych velmi, mě by se líbilo, kdyby se Piráti a případně stán zachoval podobně, jako se zachoval spolu e, před rokem při vědnávání e, o vládě. Čtyři poslanci Pirátů. poslanci jsou ve sněmovně, přesto operácká strana má tři ministry. Myslím, že jsme se zachovali velmi seriózně, férově. Chceme právě tu demokratickou nebo to demokratické spektrum politických stran, aby drželo pohromadě a při sobě. Toto chceme i na magistrátu. A tenhle ten krok, který jsme udělali, by měl k tomu vést. A já budu velmi rád, když praští piráti se zachovají podobně, jako se zachovalo spolu na vládní úrovni a, budou s námi dále jednat o vzniku půdorysu vládního v Praze. Pozvu si vás ještě jednou, pánové, ale už je tady velmi stručná reakce, o kterou se hlásí Zdeněk Hřib. Jenom jedna věta, to vládní angažmá pirátů není dáno žádnou libovůlí nebo vstřícností koalice spolu, to je dáno koaliční smlouvou Pirstan, Piráti starostové, která byla uz zavřená před volbami a je logické, že se po volbách plní. Pražský primátor Zdeněk Hřib byl hostem Pro a Proti. Děkuji vám za to. Děkuji za pozvání. A za návštěvu ve studiu děkuji také Janu Wolfovi z KDU ČSL, členu vyjednávacího týmu Spolu, místo předsedovi zastupitelského klubu Spolu pro Prahu. Děkuji vám. Nasledanou. Děkuji, hezký den. Od mikrofonu se loučí Karudina Koubová. Přeji pěkný den.